za přísných bezpečnostních opatření byla dnes firmou Štrabak na fotbalovém stadionu v Hradci Králové zahájena montáž osvětlovacích stožárů zvaných Lízátka. Příprava probíhala několik měsíců, byla tady fase toho lízátka, to znamená, vyměňovaly se skoro do nové části, dovážely se nějaké prvky. Upravoval se žebřík s ochranným košem, aby to lízátko odpovídalo původnímu architektonickému návrhu. Měnily se svítidla a samozřejmě došlo k kompletní obnově nátěru jak venkovního, tak vnitřního. Kolik to váží ta konstrukce, pane? Má to někde po 40 tun, těsně. 40 tun má lízátko, 55 metrů. Posunout 10 metrů je toho prstence, je tam osazeno tuším 22 letkových svítidel nových. To byla taky součástí té pase, samozřejmě ty svítidla jsou nový, je tam nová kable, natažená, vystala se patka na ukotvení toho dříku vlastně, toho výzátka. No a dneska pod dá počasí, tak dneska je výzátku bez náta. Takhle se posouvalo, tuším včera, ale byli tady v pozici na tu úpravu, probíhalo právě ty úpravy nátěru, tryskání toho lízátka, dovařovaly se tam nějaké prvky, probíhal i nějaké rentgenové záležitosti, kontrola toho lízátka, vlastně posudky se na to dělaly, takže tam byla i taková jakoby, průzkumná a projekční činnost tam byla, takže těch prací tam bylo fakt hodně. A teďka tam jsou tam 4 piloty do země zavrtaný, veliká patka a takový kotevní prvek, kde se to lízátko zasune, uvaří a budu se demontovat těmhle menšíma jeřábama dvě spěry vlastně směrem k tribuně, kde se to bylo opřed.